V roce 2008 jsem sem přišel a snažil jsem se lidem tady na náměstí bez megafonu vysvětlit, co se v této zemi děje. Jsou 3 roky poté, jsem zde, abych vám představil 8 myšlenek skutečné demokracie, jak dojít ke změně, o které tady v politické alternativě pouze hovoří, ale žádná se jich nechce chopit a žádná je nechce provést. Mluví se tady o všelidových referendech, mluví se tady o všech možných věcech, jak, co, a hlavně řeší se tady ego těch zástupců a tak dále. Já jsem se přišel proto, že od roku 2008 pracuju na ulici, chodím na všechny manifestace, které se tady v Praze děly. Někde mě mají rádi, v uvozovkách, spíš mě nemají rádi, protože mluvím tak, jak mi zobák narost a řeknu to přímo do očí každému, takže jsem obcházel různý ty iniciativy a zjistil jsem, že si tady všechny politické strany napříč udělali svoje alternativy, které oblbují lidi tady v Praze, oblbují je v Chomutově, oblbují je všude jinde a říkají jim, jak to s nima myslí upřímně, jak to s nima myslí vážně. A podstata je, že těm lidem de facto vlastně lžou. Jsou zde skupiny, s kterými se chystáme spolupracovat, protože opravdu chtějí změny v této zemi. A já vám tady řeknu, že nebudeme spolupracovat se skupinou, která se jmenuje Alternativa zdola, že nebudeme pracovat s ProAltem, že nebudeme spolupracovat s odboráři, teda respektive s jejich bossy, protože jste se přesvědčili, že po veškeré manifestaci, která tady na Václavském náměstí byla, se tyhle ty papalášové úplně v pohodě a v klidu sejdou u píva, řeknou si, tak to bylo dobrý, jak jsi mě tam vynadal a tak dále, to bylo moc dobrý, protože aspoň vědí, že jsme proti sobě a pak si to pivo dají spolu a jdou večer domů a pokecají si, že jo. Takže já takovej, nebo respektive tím, že nejsem takovej, tak jsem možná v těch skupinách neoblíbený, protože skutečná demokracie se opravdu ubírá jiným směrem a my chceme opravdu změnu. A ta změna, která má přijít, se musí stát tím způsobem, že zde dojde ke změně volebního zákona. To znamená, vy lidi si rozhodnete o tom, koho budete volit a koho dáte do té volební schránky. Nebudete tam dávat kandidáty politických stran a nebudou vám viset po městech billboardy, ale vy sami si rozhodnete. A víte, nejlepší volební okrsek je zhruba 100 lidí, což je dneska tady v Praze zhruba jeden panelový dům. Takže i v tom blbým, když to člověk řekne paneláku, kde ty lidi už dneska bydlej a říkají, to tam my se neznáme, tak věřte tomu, že i v tom paneláku poznáte člověka dobrýho, který bydlí vedle vás, anebo bydlí někde v přízemí, anebo v prvním patře. A obráceně, poznáte tam člověka, který vás ani nepozdraví, protože je špatnej a protože je to šizunk a tak dále. A ta možnost tohodle z toho volení, tohodle toho způsobu volení, to znamená, nebudeme podporovat kandidáty politických stran. To znamená, volební systém se změní tak, že si zvolíte člověka, ne zástupce politické strany. A na základě toho vlastně docílíte toho, že ty politické strany nebudou u moci. Ze dne na den politici se nedostanou k moci, k financím a tak dále. Takže to je klíčový bod. Když jsem s tímto klíčovým bodem obcházel různý setkání a iniciativy, tak jsem byl vyhlášený věcmi za blázna a tak dále. To záleží na vás, jestli si myslíte, že změna volebního zákona je bláznivá. Je to troufalý, protože na základě toho vlastně všichni politici, kteří tady sedějí a ty politické strany ztratí okamžitě moc, ptáte se, co ty lidi budou dělat. No, ty lidi, kteří si zvolíte, se dostanou do prvního kola a v tom prvním kole se sejdou, stejně tak, jako dneska scházejí iniciativy, alternativy a diskutují o těch programech, které by měly být nejlepší a tak dále. A každý
za hodinu, za dvě, za dva dny víte, jaké morální hodnoty nese ten jeden člověk, nebo ten druhý člověk, nebo ten představitel třetí, čtvrtý, pátý. Takže na základě této intuice, tyhle ty lidi si zvolej mezi sebou dalšího člověka, který je bude zastupovat opatrovýš, to znamená ve vyšší politice a tak dále. Dojdeme pěti koli, dojdeme až k tomu, že budeme mít obsazeny, včetně parlamentu. Potom říkáme lidem, že vlastně se opíráme o Schlimbachovu ekonomickou reformu. Ta Schlimbachová ekonomická reforma je postavená na bezúročným finančnictví. To znamená, představte si, že se mi stalo, když jsme drželi hladovku před úřadem vlády, že tam přišel ministr financí pan Kalousek a já jsem měl tu možnost mu položit jednu otázku. A ta otázka zněla, pane Kalousku, k čemu jsou tady peníze? A pan Kalousek prohlásil, no přeci k tomu, aby prachy dělali prachy a tak dále. Já mu říkám, pane Kalousek, to není pravda. Peníze jsou tady proto, aby vy jste si mohl za svoji práci koupit nebo směnit práci někoho jiného, třeba mojí. A on mi řekl, že jsem tak strašně chytrej a přestal se mnou bavit. Takže na základě toho, že tady budeme mít bezúročnou ekonomiku, se nám zastaví inflace a tak dále. Takže my budeme oddlužovat lidi a ne banky. Stát převezme dluhy svých občanů a zaváže se, že do 7 let těm bankám, které tady dneska vlastní dluhy občanů, že je vyplatí do 7 let. Máme rozpracovanou ekonomickou reformu, která do 7 let oddluží jak stát, tak lidi tohodle toho státu. To znamená, všechno, co tady je napsáno, visí na jednom jediným bodě, který je klíčový. A ten klíčový bod je změna volebního systému, kde politické strany nebudou hrát dominantní roli, ale pouze občané. To znamená, z každého občana této země se stane volič a v očích druhých se stává kandidátem. Takže vzhledem k tomu, že jsme tuto plachtu nebyli schopni udělat ve velkým, tak jsem tady nad tou plachtou, abych vám ukazoval, co to všechno obnáší. Co jsme vymysleli, nebo které myšlenky jsme přinesli mezi vás, abyste se o těch myšlenkách začali bavit, abyste o těch myšlenkách začali přemýšlet, uvažovat a rozebírat. Nebráníme se žádnému dialogu, nebráníme se nikomu, kdo přijde a řekne, že tohle je špatně, že by to mělo být jinak. Můžeme diskutovat o každé té myšlence, která tady je napsaná. Je zde 8 myšlenek, včetně 9, která potrhuje to, že za 7 let od prvého okamžiku, kdy se změní volební systém tak, že politické strany nebudou účastny voleb, tak na základě toho chceme změnit všechno, co je zde, a na základě toho se dostaneme do 7 let, pánové, do 7 let, a nebudeme si muset utahovat ani extra opasky, protože když zabráníme rozkrádání státních zakázek, které jsou zhruba 170 miliard ročně, když zabráníme vyplácení dividend na úkor toho, že ty podniky propouštějí a nezaměstnávají lidi a na základě toho se vyplácí v České republice zhruba 240 miliard a zhruba těch 100 miliard zase běží těm Rockefellerům, Rothschildům a všem, kteří se nasypali ty peníze přes ty banky ze Švýcarska a tak dále. Nebudeme používat švýcarský systém, protože švýcarský systém by tady byl stejně oklamaný, protože lidi by byli referendama oklamaný. Byli by zavedený do uličky, odpověz ano nebo ne, a obě dvě otázky nebo obě dvě odpovědi jsou špatně a tak dále. I referenda se dají zneužívat. Ale máme v tom všem zakomponovaná i referenda, to znamená i poznatky z přímé demokracie, abych byl upřímnej. A na základě těchto z těch věcí my vlastně změnou všech dozorčích rad státních podniků bezúroční ekonomiky dostaneme do státního rozpočtu okamžitě ušetříme zhruba 360 miliard. Takže to máme ušetřený peníze pouze v momentě, kdy politické strany přestanou provádět to, co tady páchají,
a budou se tady vyplácet dividendy na úkor toho, že se podniky zbavují zaměstnanců a propouštějí. Potom tady máme striktní oddělení výkonné zákonodárné moci a moci, moci soudní, což je alfa a omega toho, aby se tady začal dodržovat pořádek a zákony, aby se začaly naplňovat. Bude soudce bude mít právní odpovědnost za rozsudky, které vynese. Ne tak, že to plní ve svém... Já jsem dneska byl odsouzený. Já jsem dneska byl odsouzený za neplacení výživného. Klasicky mi bylo řečeno, pane Poner, kdybyste si našel práci, tak byste na základě toho byste viděl peníze a to výživné byste mohl platit. A když říká, a že je tady v Praze spousta pracovních míst, tak jsem tomu soudci řekl, jestli si ze mě nedělá srandu, protože v Praze je zhruba 100 000 nezaměstnaných a že hold patřím mezi ty, který jednak, když už by tu práci si našli a najednou se dozvědí, o koho jde, takže tu práci nemám šanci dostat, protože bych do té firmy přines problémy. Takže jsem byl dneska odsouzený, takže mám před sebou zhruba tak, já nevím, no, 6 měsíců, než dojdu k tomu kurátorovi a ukážu mu, že nemám na to výživný a že jsem zaplatil za těch 6 měsíců po 500. Takže po té první návštěvě toho kurátora asi skončím na svobodě a půjdu si sednout do toho chládku. Takže to je bod číslo 3, proč by měl být ten bod číslo 3 a proč by měla být ta soudní zákonná a výkonná moc oddělená od sebe samý. Potom odvolatelnost všech zvolených politiků, zástupců a to mě tady někdo ruší. A to kdykoliv. To je samozřejmě. Podívejte se, když dneska jdete k soudu a máte tam svého právního zástupce, v momentě, kdy ten právní zástupce řekne jednu jedinou větu, s kterou nesouhlasíte, tak máte právo si tohohle toho svého právního zástupce okamžitě vyměnit. Můžete se u toho soudu zvednout a můžete říct, prosím vás, já potřebuji vyměnit právního zástupce, protože já nesouhlasím s tím, jak mě tady zastupuje. U politiků je to tabu. U politiků se o tom nemluví. Dokonce dneska se mě ptali lidi, hele, a budeš tam mluvit o té Parkanové, nebo jak se jmenuje, budu, no, tak když už jsem to nakous, tak jo. Víte, lidi, ono je úplně jedno, jestli vydají nebo nevydají. Úplně jedno. Protože vy, záleží na vás, co si z toho vezmete. Ono všechno špatný je k něčemu dobrý. Pustěj, neboli uvolněj, já nevím, jestli uvolnili, nebo nepůj, jako jestli může být vydaná, jestli ji vydali, nebo nevydali, ale pemte to tak, jestli ji vydali, tak najednou se dozvíte, že oni nemusí nic, oni za nic nezodpovídají. Oni pouze plnili to, co chtěla ta uvozovkách většina, a teď tam byl ten Kalousek a ty další, takže budeme muset to podávat na všechny a budeme je muset jako zbavovat té imunity všechny, aby tam šli všichni. A když ji nevydají, tak je to zase dobře, protože na základě toho vy vidíte, jak oni všichni držejí pohromadě. A my tady máme problémy s existencí, my tady máme životní problémy, existenční problémy, každý jinýho rázu, někdo už dneska bydlí ve stanu, někdo bydlí v okupaj, někde jinde, o kterém se ani nemluví, jo, a tak. Takže to jsou ty věci, které mě napadají, když tady čtu ty body, že to byl bod číslo 4 a to je kdykoliv odvolat svého politika. Takže absolutně. Další myšlenku tady máme, že volíme ty nejlepší ze svého středu nebo ze svého okolí a ne ty, které nám právě dávají na ty billboardy. Jo, ty, o kterých nevíte, kde bydlí, co dělá a víte ho akorát z toho, že vám ho někdo předvede v té televizi. Dokonce jsem se dozvěděl, že ještě to tak napadá, že vlastně Zeman už má 50 000 podpisů na přímou volbu prezidenta, což je největší podvod, který tady je teď hlásaný, protože to není žádná přímá volba prezidenta. Přímá volba prezidenta by byla, kdybyste si vzala papír a do té urny jste napsala svoje jméno svého vlastního kandidáta a ne toho, koho vám představí v té televizi už dopředu, že už těch 50 000 podpisů má, ačkoliv ten zákon ještě nebyl uzákoněný a myslím, že se snad ještě ani neplatí, jo? Takže to jenom takový postřehy. Takže někdo už těch 50 000 podpisů má dopředu a tak dále. A oni si to vždycky nějak udělají, aby nás očurali, že jo. Takže na základě tohohle z toho
šestého bodu nebo pátého bodu vlastně dojdeme k tomu, že si ty politici s náma opravdu dělají, co chtějí. Oni vám lžou, že vám řeknou, že se budete účastnit přímé volby prezidenta. A dopředu víte, že to žádná přímá volba není. 20 poslanců, 10 senátorů nebo v obráceně, to znamená, tyhle ty lidi si politicky tam dosadějí svého politického kandidáta. A já se nedivím, že to musí být Miloš Zeman. No, já se nedivím, protože oni byli tři na začátku. No, první je mrtvej, už nežije. Druhý byl Václav, který tam sedí doteď. No a teď potřebují víceméně toho třetího, který jim bude krejt ty záda, že jo? Těma prezidentskýma milostma, kdyby k něčemu došlo, že se to tady začne vyšetřovat a že se to tady začne nějakým způsobem mezi lidma vařit a že ty lidi přijdou třeba toho 17. listopadu, anebo přijdou toho 18. anebo 19. A 19. to už půjdem. Já objednám pochod, že půjdem, jo? A nebo půjdeme spontánně, protože co to objednávat? Oni tamhle, my jsme si nahlásili pochod s alikrolickými vozy a najednou se vám objeví normálně zátarasy, že nemůžete někudy projet, protože tam jsou ty špalky a ty špalky musí někdo otevřít a tak dále. No dělají tady krásné věci v té Praze, jako pomáhají té demokracii, to je paráda. Mě to baví. Potom, myslete vlastní hlavou, tak a to je krásná myšlenka, protože já nevím, ale já si troufnu říct, že málo kdo tady, který tady dneska jsme, nebo a tak dále, mají nějakou tu zkušenost opravdu s těmi alternativami, které se tady dneska pohybují po Praze, svolávají vždycky na nějaký ten koutek, vždycky nějaký ten briefing, tak já bych vám řekl, opravdu dávejte pozor a zkuste se těch představitelů, jako je třeba pan Vájíček z ProAltu nebo další lidi. Třeba my jsme si zamluvili 17. listopadu Václavák a najednou jsme se dozvěděli, že 17. listopadu Václavák asi 14 dní, 3 neděle před náma. Ale ono v tom nenajdete logiku, protože vy jdete do podatelny, tam něco podáte a dostanete náhodný číselný kód, ne číselnou řadu, ale číselný kód. A ona ta řada neexistuje, takže pak se může někdo dopsat dopředu, dozadu, jak chtěj. Takže jsme se dozvěděli, že vlastně si tady Václavský náměstí zamluvila skupina, která se pohybuje kolem hnutí pro Alt, nebo alternativy pro Alt, ne základnám a alternativa z dola. To znamená pro Alt, to jsou všechny tři skupiny, které jsou v jednom prostoru ve Sněmovní ulici. Já jsem byl zakládající člen alternativy z dola, protože jsem tenkrát si myslel, že nějaká ta alternativa bude jako dobrá a proč ne ta alternativa z dola, když jsem v sobě cítil, že musí přijít ty lidi a musí ty lidi začít tlačit na ten vršek a takže jsem se stal zakládajícím členem alternativy z dola. Docela se dneska bavím, protože vypněte si mobily, jo, poslouchaj nás, jo, vypněte si mobily, to bylo první zasedání, jo, takže jsme si všichni vypínali mobily a tak dále a já pak zjistím, že tam sedím vedle s komunistou, se socanem a s nastrčeným policajtem a tak dále. Takže tyhle ty iniciativy, tyhle ty alternativy tady jsou a se všema jsem tak nějak jednal, dokonce mám písemně jedno vyrozumění od člověka, který tady teďko si zamluvil přede mnou, teda pochopitelně, nebo před skutečnou demokracií pochopitelně, si zamluvil 17. listopad tady u sochy svatého Václava. Ale my jsme si zamlouvali Václavské náměstí dvakrát. To znamená jednou u sochy svatého Václava a po druhý u budovy 68 Václavské náměstí a to je Národní muzeum. Takže my 17. listopadu budeme před Národním muzeem, před budovou 68, do které se střílelo, která nese číslo 68. To nejsou náhody. Já nevěřím na náhody, takže spojíme, já věřím tomu, že 17. listopadu se poprvé od x let se spojí Václavské náměstí s muzeem a bude to jednotný Václavský náměstí. Takže to je můj sen a věřím a vím, že se tomu tak stane. Tak jinak, čím vyšší úřad, čím vyšší trestní odpovědnost. To je další alfa a omega toho, co se má stát.
a jak by to, jak to, jak to musí fungovat, protože dneska jsou tady lidi trestaný za desetitisíce a lidi za miliardy díky tomu vlastně, že to tady nefunguje vůbec. A oni si říkají, že jsou demokrati a že to tady je demokratický a že jsme si demokraticky zvolili ve volbách. No, mohla jste si někoho v těch volbách vybrat? Demokraticky. Že ne? Já taky ne, no. Já taky ne, no. Předtím jsem volil ty zelený, pak jsem zjistil, co Bursík všechno udělal s těma úspornýma žárovkama, jo, kasa cink a my za blbce, že jo, teďko, jo, takže v pohodě. No a zdravotnictví vrátit do toho, kam patří. Víte, ono je krásný, když člověk poslouchá, jak ve zdravotnictví nejsou peníze, protože vlastně se tam nakupujou a ty nemocnice a tak dále. A představte si jednu věc, že vlastně každá ta soukromá nemocnice má vesměs se všema pojišťovnama zdravotníma uzavřený zdravotní pojištění, jo. A ty doktoři, který v těch soukromých dělají. A teď oni si vyčerpají za tu operaci kyče, oni postaví nemocnici, udělají tam 10 těch operačních sálů, hned ta rejže, protože to je nejlukrativnější operace kyčlů, těžká chirurgie a tak dále, tam jsou největší peníze, jo. Takže oni si vyvedou vlastně z toho zdravotnictví to nejlepší, tam, kde jsou ty nejlepší peníze. A to operujou a to dělají. A to všechno ostatní dělá ta státní nemocnice, která na to ve finále nemá peníze, protože ty pojišťovny zdravotní platí těm soukromým a tam ještě přijde ten člověk a platí ještě ten člověk. Jo? Takže když oddělíte tu soukromou sféru zdravotnictví, to znamená, jestli chce paní mít nějaký, já nevím, hezký přednosti, tak ať si to zaplatí, to je v pořádku. A pak, když má paní problémy s kyčlem, tak to bude mít zdarma ve státním. Jo, takže ty peníze, když nebudete posílat do toho soukromého sanatoria, kde se ty peníze utápějí, stejně je to i ve školství. To znamená, peníze běžejí za dítětem do soukromé školy a ještě tam běží tatínek a ten tam přinese ještě další ty peníze. Jo, takže ty soukromé školy mají hafo peněz a ta státní škola, tam jdou ty méně cený, jo? To jsme my, ty obyčejní, jo? My, co nemáme ty tatínky a tak dále, tak my jsme pro ně ten povol, my jsme pro ně ta lůza, jo? Se selským rozumem, že jo. Takže a vzhledem k tomu, že vlastně jsem vždycky všude říkal, že skutečná demokracie nepotřebuje politické strany, takže to jsem udělal jeden, to byl udělaný takový jeden klíč pro tyhle ty alternativy. A Miloš, je tady někde Miloš? Miloš byl teďko na poslední schůzi, kterou vyvolali iniciativy a alternativy a byl na Kopičáku, což je dlouho Polsko a Miloš by vám odtamtud rád řekl nějaký věci ohledně toho, co se děje. Takže Miloši nahoru. Takže Miloš vám to řekne zase z druhého auta. Bo my jsme bohatí, máme dvě auta. My na to máme. Jsme dostali sponzorský dar. Takže když s tím skoncujeme, tak nám kápne něco možná z ČEZu. Tady jsem koukal, že 6,6 miliardy utajených zakázek v ČEZu. Vážení. To když vidíte, za co oni utrácejí prachy, tak se nedivíte, že některý lidi mají bouráky a nemusí vůbec nic dělat, jo? Já vám přečtu takovou jednu zakázečku. Třeba právní služby v rámci České republiky a problematika související s evropským právem. Je to třikrát stejný případ za 44 milionů 444 korun a 444 tisíc, to je nádherný, vážení, to je krásný číslo. Já vám chci říct jednu věc, já jsem byl na setkání na Kopičáku s Dendo.
Už je ten druhý mikrofon, on tam vás bíjí, já tam musím pak opravit. Abych to určitě nechyt. Takže, vážení, já jsem byl na setkání iniciativ. Tak, dobrý, technika, no. Neumím to ještě tolik, no. Takže, já jsem byl na setkání iniciativ na Kopičáku a bylo tam spousta lidí, abych to zkrátil, který jsou nastavený duší tak, jak by měli být. To znamená, že si prošli ten marast. Zjistili, že strašně těžko schání zaměstnání a mnozí z nich měli i perfektní platy. Měli platy okolo 40-50 tisíc, ale zjistili, že ta atmosféra na tom pracovišti, že to je horší, jak za to táče. Že nemůžou říct pravdu. Že jeden člověk z nich pracoval ve společnosti, která nám tady distribuuje elektrickou energii. A představte si, že tam byly vazby na různý velký podniky. A on měl těm podnikům odstřihávat energii, protože neplatili. A on jim ji odstřihnul a zase generální ředitel ji znova připojil. A samozřejmě, že se dozvěděl proč, protože těm firmám se seškrtávají jejich dluhy, zatímco obyčejnou babičku, která nezaplatí, jak ji vystěhujou s plnou parádou a seberou jí celý barák, tak svým kamarádům seškrtávají dluhy a oni jim potom zhruba polovičku těch dluhů splácej na sponzorské kampaně, na politické dary, do kampaně a tak dále. Takže v tomhletom bordelu prostě ty lidi nechtějí pracovat a žít. Další člověk dělal třeba autodopravce a zjistil, že má tak malou výplatu, že musí dělat to samé, co ty ostatní autodopravci, že z těch pneumatikáren a výroben automobilů musí na černo vyvážet věci, aby to prodávali na černém trhu, aby si vydělali na živobytí, protože jejich výplata byla třeba 8-10 tisíc. Takže takhle se v naší zemi žije díky tomu, že 23 let tady politické strany nebyly schopny nastavit minimální mzdu. My máme stejné ceny jako v Německu a máme mzdu možná trojnásobně, čtyřnásobně nižší než tam. Jo, takže to je fakt, který tady je. Vážení, a jde o to, že to není jen tak, to je záměr. Protože my jsme trafika pro to Německo, pro ten západní svět. My tady jsme v podstatě legalizovaný otrocký systém, kdy sem můžou dovážet všechno, co vyrábějí, a my to kupujeme za jejich ceny. Ovšem my si vyděláváme tolik, kolik nám naši politici v podstatě v těch jejich hlavicích podepsali. A když jsem čet jednu vysokoškolskou zprávu, kde ta jedna vysokoškolačka psala, že v podstatě asi zhruba 5 let, já nevím, jestli to byl rok 95 až 2000, byla minimální mzda menší než sociální dávky a že ti lidé, kteří dostávali minimální mzdu, si chodili pro doplatek na sociálku, tak to je naprosto neuvěřitelný bordel, který je ovšem dohledatelný a zodpovídají za něj určití lidé. Takže za komunistů, nebo za socialismu spíš řekněme, zde byly takzvané tarify. A ty tarify byly jasně daný proto, aby ten systém byl nastavený tak, že ti lidé i v té minimální, i v té nejnižší profesi si vydělají na živobytí, budou mít nárok na potraviny, které odpovídají tomu, aby člověk mohl žít zdravě. Dneska se minimální mzda nastavuje podle něčeho, co je pro obyčejného člověka nepochopitelný. Já věřím tomu, že nemají absolutně žádnou tabulku na to, jak vlastně minimální mzda je nastavená. A říká se, že stát a dobrý stát se pozná podle toho, jak se dokáže postarat právě o tuhle sociální politiku a o občany, který nemůžou. A to tady naprosto selhává. Takže na tom Kopičáku jsem potkal spoustu dalších lidí, kteří už nechtějí v tomhle systému pracovat, i když by si mohli vydělat dobrý peníze. Prostě nemají morálně na to, aby se dívali na tu zlodějinu a podvody, která je tady pořádaná a kterou policie nemůže odhalovat.
protože nemá kompetence. Včera jsem byl na hospodářský kriminálce a prostě oni to vědí, že jsou jenom, kancelářský krysy, doslova to takhle říkají o sobě. Nemůžou vůbec nic, takže jakmile vyhrabou něco většího, končej, protože nadřízený zavelí, že to zasahuje už do politických kruhů a není prostě síla, která by to změnila. Pokud ten policista by chtěl se vzepřít, tak ho prostě vyrazej. Takže musí se očistit politika a já jsem na tom kopičáku odpovídal lidem na to, jak to vlastně změnit, protože tam jedna paní, která je napojena na radikální levici, nevím, co je lepšího než vláda lidu v podstatě, kterou chceme, demokracii od spodu, jestli existuje ještě jakoby, já nevím, řeknu levicovější, pokud to tak nazvu směr, tak ta paní říkala, že to, že tady bude hodně lidí na Václaváku a vůbec v ulicích, že se nic nezmění, protože na odborech tady bylo narváno až tamhle na Můstek, bylo tady 140 tisíc lidí, ale já jsem té paní jednoznačně řekl, že to, aby jsme se tady sešli a zatleskali si stop vládě, a potom, aby ten, který říká o Kalouskou, že je to gauner a podvodník, si během půl hodiny šel sednout s Kalouskem na pivo, tak to je naprostá devastace právě těch lidí, kteří tady byli. A oni měli přijet znova a toho pána, který tam s ním seděl, tak si pro něj na ten odborový dům měli dojít. A měli chtít jeho rezignaci, protože ty lidi velice sofistikovaně ničej právě tu jednotu lidí. My nemáme jinou možnost, a to jsem řekl i na kopičáku, nemáme jinou možnost, než to udělat islandskou cestou. My nejsme schopni vybudovat politickou stranu. Nikdo nás nesponzoruje a nejsme schopni v regionech najít čestný lidi prostě. Nemáme na to, aby jsme to mohli udělat, protože přijdou média, který oni mají zaplacený a z 90% těch kandidátů udělají podvodníky. I ze mě udělají klidně podvodníka, že jsem nezaplatil lidem. Prostě oni vás budou špinit. Proto to chceme založit na myšlence a na změně volebního zákona, kterou musíme prosadit islandskou cestou. To znamená, že prostě narveme Václavák. Budeme se snažit informovat lidi, i když ty média nemáme. A narveme ten Václavák a klidně tady sečkáme přes noc do pondělka a zablokujeme jim tady Prahu. A věřte tomu, že když tady bude stát magistrála, takže se probudějí i ty, který dneska jezdí do práce a z práce jako troci, už jenom proto, že budou nadávat. Že díky těm podvodníkům tady stojí lidi, kteří je zdržujou, když oni jedou otročit. Takže tohle je směr, který musíme mít a který musíme dokázat. Prostě nemáme jinou možnost, než udělat islandskou cestu, to znamená revoluci na ulici. Já mám tady od mýho kamaráda, který přijede z Kolína. Tady mám jeden deník Hospodářské noviny, který jsou z 26. června 2012 a píše se tady právě o zakázkách ČEZu, kdy 6,6 miliardy bylo rozdáno bez výběrových řízení. Prostě oni si dělají, co chtějí. Dvakrát prohráli soud a soud jim nařídil, že v podstatě se musí chovat jako veřejná instituce a musí sdělovat občanům i médiím informace. Dvakrát prohrál v podstatě ČEZ soud a dodneska to nerespektuje. Prostě ta mluvčí toho ČEZu říká, že soud prostě pochybil a zřejmě asi má pravdu ČEZ, protože má víc peněz než justice v naší zemi. A já vám jenom přečtu, za co tady ČEZ dává peníze, například. Výroční zprávy a související materiály 50 milionů korun, vážení. Já nevím, co za to, co? Jestli to tiskou na zlatý papír, nebo jestli to distribuují letecky po celém světě, nechápu. Grafické služby, vážení, 100 milionů korun. To je neskutečný. Reklamní spolupráce na akci v Karlových Varech 60 milionů. Já vám jenom chci manifestovat jednu věc. Víte, kolik peněz se v tomhletom systému musí ztratit, protože nikdo nedokáže zkontrolovat? Kolik letáků se vlastně vytisklo? Proč na to nemají samostatné svoje reklamní oddělení?
Navíc my ani nepotřebujeme sdílet reklamu státní společnosti. My nepotřebujeme přece vědět o tom, že ČES je duhová energie. Nás to přece vůbec nezajímá. Nás zajímá to, aby ta energie byla za rozumnou cenu a aby ty lidi nevysávali. Takže vážení, já vám přečtu další srandu. Je tady dokonce sponzorský dar 60 milionů na seniorský hokej. Já vím, tady umírají děti na rakovinu, protože nemají na operace, pojišťovny oddalujou svoje operace lidem, který nedávno byla ta paní v televizi, která vlastně může oslepnout. A prvního zdražujou léky, tady říká pán. Takže jako vážení, tady v těch penězích, to je neskutečný, pak se divíme, že tady máme miliardáře a milionáře, samozřejmě, protože pokud se takhle rozdávají zakázky a oni mají jediný štěstí, že spousta lidí nemá čas tyhle ty noviny číst. A jo, mladýmu Klausovi dali 100 milionů na školu, jo, čest, jo. Na co čám, pane? Jo, takhle, aha. Dobrý. Takže, já vám chci jenom říct jednu věc. Musíme mezi náma, musíme v rámci našich možností šířit to, že 17.11. a každý poslední čtvrtek měsíci jsme tady. Já věřím tomu, že toho 17., že máme dost času na to, aby jsme to po celé zemi rozšířili, natiskli letáčky, jak to jsou obyčejný černobílí, nebo vzali vápno a napsali to třeba nějakam před nádraží nebo na frekventovaný místa na zem. Protože to je naše jediná možnost. Já nevím, jestli se do té doby dostaneme do médií. Nevím, jestli to dokážem, nevím, jestli budeme mít možnost se dostat do těch médií, ale věřím, že se nám něco povede. Máme připravený takový akcičky, který by ty média mohly otevřít, takže uvidíme, jestli se to povede zorganizovat. A já teďka asi tady předám slovo příteli tady jednomu druhému, ať mluvěj a já se ke slovu ještě potom vrátím, takže zatím díky. Tak dobrý podvečer, zdraví vás Národní listy. Druhý den si je neotevřete. Ono to docela zajímavě působí, jakmile píšete pravdu, tak najednou na vás skočí onen cenzor, onen Pepa, jak jsme o tom hovořili posledně před předsednictvem vlády, že kdysi Menšík měl takovou hezkou scénku o cenzuře a o našich estebáčcích. Že? A jak je vidět, tak ono to funguje právě v situaci, kdy tenhle režim, tohle není žádná demokracie, vůbec ani hra na ní, to je paskvil něčeho. Pak samozřejmě, že čím víc zákonů a tím víc obezliček, jak tady jsem dostal na pověst, tím je to mlhavé, takové všechny ty jejich podvody a tak dále mlhavé. Jakmile napíšete, zveřejníte pravdu, takže přijde technický problém. Takže já místo toho, abych za chvíli pokračoval, tak budu muset ten technický problém řešit. Jestli tohle já pak budu pokračovat, protože další problém je velké množství takzvaných neformálních skupin. A když jsme v našem tisku jasně definovali všichni pumpán, když jsem to tady i řekl, tak hluší němí a vlastně já tady vidím zase pár lidí a je mi z toho smutno, jsem Pražák a je mi z toho smutno, tak na chvíli, a ještě si něco řeknu. Já vás zdravím, mé jméno je René Batelka. Jsem zhnusen z této vlády, včetně pana premiéra Nečase, který odvolal v tak velké rychlosti ministra spravedlnosti Jiřího Pospíšila
a náš prezident Václav Klaus toto podepsal v takzvané velké rychlosti, což se tady v této republice ještě nikdy nestalo. Je to neuvěřitelné svinstvo, který tyto dva toto udělali. Už nyní bývalý ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil chtěl dosadit paní Bradáčovou jako nejvyšší státní zástupkyni, a to tím, aby odkryla konečně tuto korupci, která se v tomto státě děje, ale jelikož tady určitý kmotři táhají za niťky, no tak samozřejmě pana Jiřího Pospíšila okamžitě zlikvidovali. A to je nehorázný svinstvo, který v tomto státě se děje. Není možný vůbec, aby třeba, když padly, klekly věci veřejné, aby přeběhlíci jako Karolína Pík a ministr dopravy pan Dobeš přeskočili k panu Nečasovi, protože věci veřejné jim dal určitý podnět a do určité doby, pokud tak neučiní, no tak je zlikvidou, že jo. No tak samozřejmě se tady stalo to, že z věcí veřejných přeskočila Karolína Pík a ministr dopravy pan Dobeš, tuším ještě Michal Šťovíček, který je z Litvinova, a vláda zůstala stát tak, jak je. Ale tímto krokem si pan premiér Nečas podkopl židli, že udělal to svinstvo, jaký v této republice je, no a to udělal na tom, že de facto podřízl větev bývalému ministru spravedlnosti Jiřímu Pospíšilovi, protože on tuhle tu korupci v tomto státě chtěl zlikvidovat a samozřejmě, že by to šlo i do řad ODS. A proto kmotři ODS zatáhli za ty správné nitky a tady vidíte, že pan Kalousek, Vys, paní Parkanová a já nevím, Vondra, Promopro a tak dále se báli tohoto činu a tady vidíte tenhle ten bordel, v kterým prostě žijeme a tady vidíte, že prostě spravedlnosti jako takové se nedočkáte, protože když si vezmete třeba dopravu, autonehodu, která se stala a lobista Janoušek, který přijel nějakou Vietnamku, že jo, tak se tady zablokovala na dva dny doprava v určitý místě. A vidíte to svinstvo, které se tady děje, že protože on si koupí, co chce v tomhletom státě. Mně se před 4 roky stala dopravní nehoda, kde jeden dotyčný pán vyjel z jednosměrky a chtěl v centru přejet 4 pruhy, ale jelikož má známý policajty na vysokém postě, no tak se to táhlo a já jsem konečně po 4 letech dosáhl toho spravedlivého trestu, že ten dotyčný viník po 4 letech je potrestán. On nás de facto málem zabil, jak mě, tak moji dceru, auto mám na odpis, ale díky píli a že jsem zatím prostě šel, tak to dopadlo, jak to dopadlo, ale 4 roky jsem bojoval, no a musím bojovat o náhradu škody, protože on zná policajty na vysokých postech, no ale v tom to je, že jo. Tady vidíte, že lobista nějaký Janoušek vám doslova do písmene ve sdělovacích prostředcích řekne, on si vás koupí všechny, jako kdysi to řekl Bolek Polívka. A teď si vás tady koupím všechny. Víte, o co všichni jde? Já předám další slovo. Tak ono všechno se vším souvisí. Samozřejmě se pokoušíme na našich webových stránkách odhalovat ty nejhorší zločiny. Skutečně na tomto národě se páchají. Videa to řekl, jsem češtinář, výborně. Takže přátelé, dokavač tohle všechno nezaplníme. Například se závistí jsem dneska sledoval demonstrace v Aténách. A najednou cestovky nám tady vykládají něco. Nejezděte přes Atény, pozor. Za chvíli nepojedeme přes Island, přes Španělsko, tam v Madridu, Barceloně jsou demonstrace také. A jestli pak víte proč.
Pochopitelně daleko víc lidí, v Atenách je to přes milion. Chystá se Paříž, tam to bude 2-3 miliony. To je v podstatě, se jim nelíbí to, co páše, teď už to říkám dobře, páše Merkelová a nový prezident Francie. Nejprv, že pácha jí spolu, ano, v Bruselu. Zase další podbabina o něco menší národy, další nadvlády. No. Dobrý den, já jsem prakticky nevědomý občan této republiky, ale to, co se tady děje, to je hrozný. To, co naše vláda asociálů na nás páchá, to je hrozný. A kdybychom neměli pana Václava Krásu, který za nás všechny hrozně bojuje, neunavně a někdy až přes sílu, protože je to dost unavný ty jednání s panem Drábkem a s těma různýma našema vašnostama s prominutím, tak by nám sebrali veškerý výhody, které nám ještě zbyly. A myslím si, že tahle ta vláda už by měla odsud jít, protože opravdu už je to hrůza. A to, co tady říkal tamhle váš kolega, si myslím, že dokud se náš český národ bude furt všeho bát, tak tady těch lidí bude málo. Vemte si v těch Aténách nebo ve Francii, tam prostě lidi řeknou a dost a jdou prostě bojovat na tu ulici a jich tam těch 1, 2, 3, 4, 5, až, nebo 6 dokonce, ale bylo by dobrý, kdyby opravdu ten národ, protože furt to jenom kritizuje těch 90% lidí, tak aby těch 90% lidí opravdu vylezlo do těch ulic a ukázalo týhle vládě, ať je to Kalousek, ať je to Drábek, ať je to Heger a další. Víš, se mi teda nelíbí odvolání Pospíšila taktéž, protože si myslím, že to byl správný člověk na správném místě a opravdu asi tam byla ten podnět té korupce, aby byl odvolán, ale to odvolání už se stejně peklo tak minimálně 2-3 měsíce dopředu, než se jim to teda povedlo a je vidět, že měli další důvod, proč to upít. No, já jenom, vy jste mluvil, že máte nějaký výhody. Můžete mi říct, v čem spočívají ty vaše výhody? Protože já jako vidím, jo, a neumím si představit, co dokáže nahradit jako lidský zrak, takže můžete mi říct, jaký výhody vám stát poskytuje, nebo co všechno vám jakoby v uvozovkách výhodně dává? My máme takzvané průkazky ZTP, nebo ZTP lomeno P, na kterých se potom nabolujou další výhody a další slevy, třeba v dopravě, že nejezdíme za plný jízdný, ale máme čtvrtinový jízdný, v městský hromadný dopravě jsme osvobozeni od placení jízdenek. A my máme a potom třeba máme pevnou telefonní stanici zadarmo od Telekomu a další úlevy, třeba na daní, když třeba podnikáme nebo když nás někdo zaměstná, tak ten zaměstnavatel má určitý výhody. V tomto smyslu. Pan Drábek přišel s tím, že po 20 letech, takzvaně řečeno, rozkopal a úplně zlikvidoval předešlou vyhlášku, která takzvaně řečeno 20 let fungovala a takzvaně řečeno i popisovala, v jakých situacích a v jakých rámcích má na to ten dotyčný takzvaně řečeno nárok, jak na tuhle tu průkazku, tak na další dávky, ať je to teďka ponovu příspěvek na péči. Že ještě lítá k tomu Drábkovi minimálně od 2-6 miliard za změny v sociálním systému, v databázi. Jo? To spočívá v tom, že Švindlem zadali sociálním odborům na jednak obvodech, okresech, krajích a tak dále, čili jak pracovním úřadům a tak dále, jistý software, který si podvodem pan Drábek jaksi objednal. No a samozřejmě dodnes nefunguje. Ale pan Drábek trošku zatajil, že ten systém nebude levnější, ale že stál 2,5 miliardy. To už takzvaně řečeno našim občanům zatajil. A za druhý jeho slova, že se ulehčí administrativě a že ten zdravotně postižený to takzvaně bude mít jednodušší v té formě toho papírování a tak dále. Vejs S-karta,
to je všechno podvod na ty lidi. Který... Dneska nám je nutili S-karty, jo, na poště. Takže S-karta zatím ještě plnohodně nefunguje, protože ta S-karta, takzvaně řečeno, toho zdravotně postiženého bude diskriminovat v tom smyslu, že bude hlídat, co si za ty dávky, které mu na tu S-kartu budou chodit. Ano, a takzvaně řečeno, budou se hlídat, co za ně kupuje, a za další odstraní to, že tomu zdravotně postiženému ty dávky budou chodit na složenku, anebo že si za tu složenku, takzvaně řečeno, bude nadstandardně platit, že to bude nadstandardní služba za prvý, za druhý pro ty babičky a dědečky, kteří bydlí na vesnicích, kde nemají bankomaty, to bude těžší, to za prvý, a za druhý, i ten výběr bez takzvaně řečeno vidící osoby je takzvaně řečeno nefungující, to je jedna věc. A druhá věc, jsem teda nepochopil, proč teda nemůže zůstat původní systém, který fungoval, viz převádění těch dávek těm určitým klientům na jejich účty. Proč musí úřad práce přesunout velký objem peněz na Českou spořitelnu a Česká spořitelna to takzvaně řečeno bude rozesílat na ty určitý účty těch klientů. Za prvý ta Česká spořitelna bude vidět o jeho zdravotním stavu, o jeho účtu a tak dál a tak dál. Ještě bych podotknul jeden z největších podvodů, a tady by mělo být plný náměstí Pražanů, jsou Openkarty. Oni začali v Liberci a tam se ukázali, co to vlastně je, to je fízlovský systém, kdy teda někomu z těch, kdo je zřizoval, to znamená bez nějakého výběrového řízení, nebo to vůbec neexistuje tady, to je já na bracha, brachu na mě, to je Bémovina, jo, čili komisař Bém, ten už tady byl jeden, za Fučíka, si vzpomínáte, tak jsme měli pana primátora, ten se teď odvařil někam do Himalájí, no aby ho náhodou nezatkli, že jo, korupční. A teď si představte ty naše open karty. Tady je člověk, který je přijel je z daleka, no jistě. Odkáď? Slavkov u Brna. Slavkov, no jasně, Morava s náma. Tak jedem, ať je Slavkov. Takže já bych tady přivítal člověka ze Slavkova, aby jsme trošku to tady rozhejbali o tom, o čem to je, protože některé ty bublinky vám jsou třeba neznámý, nebo se s nima nedokážete ztotožnit, takže tady je člověk, který přijel a řekne vám, proč by se měla oddělit moc výkonná, zákonodárná od moci soudní a tak dále. Děkuji. Jmenuji se Alois Lásenský a jsem ze Slavkova u Brna. A chci se vás zeptat, jestli jste někdy přemýšleli o tom, proč vlastně selhává demokracie, proč vlastně ten systém, který my tady máme, tak proč najednou selhává. V podstatě máte dva systémy, máte totalitu a demokracii. A ty dva systémy se něčím od sebe liší. A to je tím, že v totalitě má všechnu moc diktátor nebo skupina lidí, nějaká mafie, oligarchie. Když to, aby toto se nestalo v demokracii, tak ta demokracie vymysleli to, že v Americe oddělili moc zákonnou, výkonnou a soudní. Ale co se děje v České republice? Děje se to, že on je zákonodárce a on je předseda vlády nebo člen vlády, moc zákona, moc výkona. On je zákonodárce, je hejtman. On je zákonodárce, člen zastupitelstva. On je zákonodárce v různých komisích, podkomisích, správních radách a tak dále. Takže vlastně úzká skupina ovládla dneska už v České republice moc zákonnou a výkonnou. My dneska už nemáme oddělenou zákonnou a výkonnou moc. To už je prostě jedna moc. A protože zákonná a výkonná moc má možnost volit soudní moc, tak v podstatě již ovládají i soudní moc. Proto se ocitáme zpátky tady v té totalitě. Takže proto SKDE chce oddělit moci, aby v podstatě jeden člověk, jedna židle, aby takhle, ještě rozdíl mezi demokracií a totalitou se pozná,
podle toho, jak moc občanů je zapojeno do veřejné správy. Čím méně lidí je zapojeno do veřejné správy, tím máme více totality, až to skončí u jednoho diktátora. Halo. Čím naopak je více lidí zapojeno do státní správy, tak máme více demokracie. A toto se tady přesně neděje, protože oni jenom prostě zúžují počet lidí zapojených do veřejné správy. Proto tady selhává ta demokracie. Proto tady máme to, co tady máme. A proto SKDE chce, aby někdo oddělil ty moci od sebe. Aby jeden člověk seděl prostě na jedné židli. Samozřejmě s tím je i spojený to, že když volíme politické strany, tak my nevíme, koho volíme v té nádobě té politické strany. Tam je prostě nějaký anonym. Teď mě napadla myšlenka, když tady poslouchám tohleto, že my vlastně podáváme trestní oznámení na politiky, podáváme trestní oznámení na různý vlády od roku 89, ale teď mě napadla jedna věc, my bychom měli podat trestní oznámení na všechny členy dozorčích rad, který tady byli ve státních podnikách od roku 89 do dnešní doby, protože oni nepodléhají. Oni nepodléhají té imunitě. To znamená, my bychom se těchto členů dozorčích rad zeptali, jakým právem propouštějí lidi a jakým právem vyplácejí dividendy a nezaměstnávají naše lidi. Protože jedna vyplacená koruna v dividende je vlastně to je nenávratně pryč. Berte to tak, že vlastně dneska, když vyplatí stát 140 miliard do soukromých ruk, zhruba 140 miliard se vyplatí v dividendách mimo stát, to znamená do soukromých ruk, to se, dividendy se daní 15%. Kdyby ten podnik zaměstnal lidi, tak najednou máte ze 120 miliard máte 40% ve státní pokladně, protože to je daň ze mzdy. To je okamžitě daň ze mzdy. Zatímco daň z dividendy je 15%. To je, už není nic, dokonce. Oni si to ty bohatí udělali, že už není nic. A proto oddělit moc výkonnou zákonou, aby tohle nemohli dělat. Aby si nemohli měnit to, co je naše, aby to nemohli měnit tak, aby to bylo beztrestný, protože v momentě, kdy najednou zjistíte, že se dovoláte svýho práva, já jako taxikář jsem se dovolal svýho práva po 4 letech. A víte, co se stalo? Magistrát oslovil své poslance v poslanecké sněmovně a změnili zákon. Změnili zákon tak, že už se nemůžu domoci svýho práva. Jo? Takže proto jsou ty věci, proč se má měnit, nebo proč se má oddělit moc výkonná, zákonná a soudní. Protože oni si dneska udělají zákon tak, že on, když ukradne z podniku 100 miliard, protože si založí druhý podnik a do toho podniku ty peníze převede a nic jim za to nedá, tak vlastně to je v pořádku, protože vy mu nedokážete ten úmysl, že nechtěl zaplatit. Ale představte si, jednoduchý soud mě dneska odsoudil vlastně k podmínce 2 roky na 4, protože jsem páchal úmyslný trestný čin, že neplatím výživný, protože si nenajdu práci, protože si nehledám práci. Oni od soudu během 25 minut tomu soudci stačí, aby se na vás podíval a řekl, vy si nehledáte práci, takže vy pácháte úmyslný trestný čin, protože nevyděláváte peníze a nemáte na výživný, aby vás za to zavřel. Ale utratit převíz 10 miliard z jednoho podniku do druhého, nezaplatit si ty podniky a pak si ještě přes třetí podnik ten dluh od té banky koupíte a dlužíte vlastně sám sobě. To znamená, že jste si udělal to kolečko dohromady a dokola. Vám někdo ty peníze musel dát. Hejte se, tady se mluvilo před nedávnem a ono už se o tom nemluví. O nějakým úspěšným podnikateli panu Charouzovi. Ten přišel někdy v roce 90 do banky a řekl, víte co, dejte mi 5 miliard, já vám je nikdy nevrátím. On na to šel jinak, jo? On to řekl rovnou. Dejte mi 5 miliard, 10 let to tady bude ležet v trezoru, pane řediteli, na tom se domluvíme, dejte mi 5 miliard, 10 let ten spis tady bude ležet v trezoru, neupozorníte na to policii a orgány činné v trestním řízení a ono se to promlčí. Za kolik? Protože 5 miliard v roce 90
To jste si mohla koupit, na co jste si ukázala. To jste si všichni mohli koupit, co byste chtěli, protože 5 miliard, tady lidi nebyli zvyklí na 200 tisíc vidět pohromadě. A tady člověk přišel na rovinu, na tvrdo a řekl, dejte mi 5 miliard. A dneska je to vážený člověk vlastně. Dneska ty lidi vlastně jsou čistý, jsou slušný. Oni nekradou. My jsme ty, kteří trestají. My jsme ty trestaní. My jsme ty, kteří si nehledají práci, protože ona není. Protože přijdete na stavbu, kde chcete dělat pomocnou sílu a on k vám přijde Ukrajina, co ty tady děláš, ty vole, jako ty vole, co ty tady. Takže se člověk sebere ho, no a jde, no, a jde tam, odkud přišel, jo. A to se vám stane mezi uklízečkama, to jdete jako uklízečka dělat, že budete dělat uklízečku a tam jich je 10. Tam je 10 těch uklízeček a co ty tady děláš, ty budeš dělat jako že já budu, ne, já tady dělám, ty jdi pryč. A jdete pryč, vůbec, nezájem. Ale to ten soudce neví, on za 25 minut řekne, já jsem se na vás podíval, vy máte límeček nahoře, vy jste takový ten floutek, frajírek a tak dále, víte co? 2 roky na 4 podmínku, sekejte latinu, každých půl roku se budete někde zpovídat, jako kdybych páchal trestný čin. Protože on mi ten úmysl našel. On mi ten úmysl našel. Ale za 20 miliard nebo za 20, za 100 milionů ty úmysly tam nejsou. To byl zkrátka člověk, který jako, no víte, já nevím, no já bych rád ty miliony zaplatil, ale já je nemám. Ale pak zjistíte, že má třetí firmu a ta třetí firma si od té banky ten dluh koupí a on už vlastně nedluží a on už je vlastně zase čistý. Takže proto je potřeba změnit. Proto je potřeba to tady změnit a začít to dělat tak, jak to tady je. Takže my tady máme právníka, který furt podává trestní oznámení na politiky, na vlády a tak dále. Já to podepisuju s ním, protože s tím souhlasím. Pepo, začni, no to už to tady nebude říkat. To už tady, no. Jo, jinak tamhle se to dá podepisovat, protože to je ta petice ohledně těch zločinů páchaných ve spolčení a tak dále, ale zapřemýšlej nad jménama dozorčích rád všech státních podniků, který vyplácejí 22 let miliardy do zahraničí, který vlastně nás tady opucovávají a okrádají, jo? Protože to je docela zajímavý. Pán se tamhle směl. Kecám, že jo? Já jsem si to myslel. Tak nám zahraj. Takže my tady dáme kolegům ještě mikrofon, aby ho kolegovi podržel. Příchozího pohostí nádheru a hojností. Dej k těm smutným pověstí zástupišli za štěstí. Bezpečí. Pak
dávno víme, že na zlato a bohatství je moudrost a uvážlivý čin, že Eldorado není kde si v dálce, ale docela blízko v našich srdcích a v našem vědomí, a že jeho pravé jméno je pravda, láska a porozumění. Nosíme je v sobě a ptát se na ně je naše přirozená povinnost. Jít a hledat Eldorado, zbavené všichni člověčí. Jít a hledat Eldorado, kde je láska, mír a bezpečí. To bylo pro vás, pro všechny, kdo jste přišli nás dneska podpořit. Děkujeme pěkně. A zazpíváme si Už koníček pádí. Dám zem plnou mlíka a půl zlatých krav, kde prud řeky stříká na dřevěnej splav. Mám jediný přání, snu mostu vydám a poznám ho srání, zas kuličky hrám. Už koníček pádí a zůstane stát, ty zemi mládí, kde já žiju rád. A slunce tam pálí, a slunce tam pálí, a pořád je má, a pořád je má, a ceny jsou stálí, a ceny jsou stálí, a lidi se mají, kde všechno je známý, kde všechno je známý, zvuk tátovej bol, tátovej bol, a všichni zpíváme, a Bůh ty mý mámy, a Bůh ty mý mámy, a nadšenej plod, a nadšenej plod, z něj barva už prejská, z něj barva už prejská, ale mně je to fuk, ale mně je to fuk, já když se mi stejská, já když se mi stejská, jsem jak malej, jsem jak malej kluk, už koníček pádí, už koníček pádí, a zůstane stát, až ty zemi mládí, kde já žiju rád. A slunce tam pálí, a slunce tam pálí, a pořád je má, a pořád je má, a ceny jsou stálí, a ceny jsou stálí, a lidi se mají, a lidi se mají, ty zemi jsou lípy, ty zemi jsou lípy, a ve květech med, a ve květech med, a u sudu pípy, a u sudu pípy, a u pívale, a u pívale, a bokurky vláku, a bokurky vláku, a cestovní ruch, a cestovní ruch, a hospod jak máku, a hospod jak máku, a holek jak, a holek jak, a slunce tam pálí, a slunce tam pálí, a pořád je má, a pořád je má, a ceny jsou stálí, a ceny jsou stálí, a lidi se mají, už koníček pádí, a zůstane stát, až ty zemi mládí, kde žiju tak rád, kde žiju tak rád. Děkujeme a takovouhle zemi bychom chtěli. A všichni se zaspíváme ta naše písnička česká. Jsou jako perličky na šnůrce navlečené.
hlavní. A je to velký hřích, že jsou tak utlačené. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Vynosla ta naše písnička, až se ta písnička ztratí, potom nic nebude mít. Jezli nám zahyne, všechno si pomine, potom už nebudem žít. Zpívejte, lidičky, ty naše písničky, z Moravy, Slovenska, z Čech. Ta naše písnička je sice prstička, ale je nejlepší z všech. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Tak jako na loce kytička, vyrostla ta naše písnička, až se ta písnička ztratí, potom nic nebude mít. Jestli nám zahyne, všechno z ní pomíne, potom už nebudem žít. To bylo pro všechny, kdo dneska přišli. Přišli podpořit naši věc, naší přímou demokracii. Kdo přišli podpořit našeho Zdeňka Ponerta. Kdo přišli podpořit našeho Miloše. Máme je rádi a jdeme dál. I když je nás tady pár, bude nás víc. Děkujeme. Počkej. Počkej, já potřebuji něco opravit. Tak já tady mám něco k tomu jízdnímu ještě, jak jsme tady probírali. Chci vám tady přečíst údaje, které se týkají okupy karty a okupy jízdenky, kterou jsme si na veřejných sněmech na Klárově odsouhlasili jako platné veřejným sněmem a poslali jsme oficiální dopis řediteli MHD pražské, že teda ať to bere na vědomí. 0,0 korun. Cena včetně nějaké sazby DPH. Přestupní jízdenka. Cestující není povinen označit si jízdenku. I bez jízdenky je jízdenka platná. Užívej si jízdu. A z druhé strany trocha filozofie. Zkušenosti z jiných měst prokázaly, že zavedení nulového jízdného znamenalo okamžitý nárůst využívání veřejné hromadné dopravy na úkor osobní dopravy automobilové. Potvrdily se četné studie o pozitivním dopadu na životní prostředí. Současně došlo nejen k úsporám energií a zdrojů, ale též k úsporám peněžních prostředků určených původně k další výstavě nových silnic, obchvatů, kruhových objezdů, mimo úrovněvých křižovatek, protihlukových opatření a podobně. Tato úspora mnohonásobně přesahuje částku, která by byla bývala vybrána na klasickém jízdném. Odpadly současně výdaje se samotným tiskem, distribucí a kontrolou jízdenek. Více na okupaj.cz. Takže my už to bereme jako, že to funguje. Každý, kdo by třeba nás chtěl podpořit, může si tenhle ten lístek někde na Klárově vyzvednout. Potom bych vás tady chtěl seznámit s podrobnostma toho případu, který se mě týká, který se stal během posledních dnů. Mluvil jsem tady o tom předevčírem na Holešovský výzvě. A těch berete, jak chcete, prostě já je beru jako na té lepší straně než ten všechen zbytek. A seznamoval jsem je tady s podrobnostma, tak vás tady seznámím s tím taky. Došlo vlastně, teď nevím, 22. myslím, že to bylo přesně, k tomu, že vlastně oni nám z toho stanu neustále kradou věci, městská policie.
a přišli nám ukrást nějaký skřínky, ve kterých jsme skladovali petice a nějaký materiály kancelářské potřeby a tak. Při té příležitosti, když tu skřínku prostě vynášeli, tak jednak zranili moji kolegyni tam z Occupy, zmožděný žebra, zlomený žebra, otok jater, 8 až 10 týdnů, lékařská zpráva hovoří o tom. A vlastně hned potom já jsem vzal takovouhle podobnou laťku od Transparentu, oni mají jednu zaevidovanou jako důkaz přímo tam nějakou. A šel jsem a takhle jsem ji asi dvě vteřiny nesl před těma poldama, když nesli tu skřínku pod strom. Pak jsem ji takhle vzal a říkám, to tam ani nenoste, my si stejně odnesem zpátky do toho stanu. A ten policajt 2078 měšťák mi říká, jestli se ty skřínky dotkneš, tak tě zbiju, zmlátím nebo něco takového použil. Říkám, dobrý, tak prostě budu volat státňáky, v pohodě. To tam voláme vždycky státňáky na okranu před měšťákama. No a šel jsem zpátky a asi z 5 metrů je to na kameře vidět, jsem švihnul tou tyčí mezi dva strážníky městské policie. Tak, abych samozřejmě nikomu nic neudělal a ani to tak bráno nebylo, jako že bych se pokoušel někomu něco dělat, protože ten policista prostě mi říká, máte velký štěstí, že jste mě netrefil, jinak by to bylo něco. A já říkám, kdybych vás trefit chtěl, tak jsem vás trefil, trefit jsem vás nechtěl, tak jsem vás netrefil. A on to vzal v pohodě, nic se neřešilo. Druhý den Jarmila prostě kolegyně moje podala, nebo doplnila to trestní oznámení, které už jsme podali předtím, o tuhle tu událost, že teda při tom incidentu jí tam ten strážník prostě zranil. A večer si pro mě přijeli prostě s tím, že i když ten akt z předchozího dne nebyl řešený, takže se rozhodli, že ho řešit budou, že prostě i přesto, že se vlastně vůbec nic nestalo, tak mě prostě sebrali, jeli se mnou na výslech a je zahájeno nějaký trestní řízení, soud je na 20. a myslím 4.7. jo? Takže se tam můžete přijít podívat. V tom protokolu, když jsem to čet potom, tak tam je uvedeno, že jsem tou tyčí hodil, ta tyče menula ve výšce pasu, na zem dopadla tak, že spadla za koncem na úroveň jejich bod, jakoby jejich nohou na zem, takže nevím, jestli by mohla letět ve výšce hlavy kolem nich. Nicméně tam bylo uvedeno, že jsem tou tyčí hodil tak, aby to bylo jakoby co nejvíc přibližovaný tomu nějakému trestnímu činu nebo co, že jsem tou tyčí hodil tak, že policista uslyšel svist větru tyčí způsobený a ucítil na tváři prostě vítr, jo, jim způsobený, jo, prostě, takže to jednak slyšel a taky cítil tu tyč, jak mu letí kolem hlavy, jo, prej, tak jako vítr jim způsobený a jako, já nevím přesně, jak to tam ta formulace, nemám to teďka tady sebou, ale je to fakt sranda. Někde na internetu to koluje, taky na našich stránkách to bude určitě taky. No, takže to jenom tady k té události, já jsem tam řekl to, co jsem řekl, že prostě to byl jenom demonstrativní akt a tak to bylo bráno a jako je to tak. No a potom jsem vám tady chtěl přečíst, podrž mi oště. Počkej, ne, asi. To je oštěp na policii, tohleto? Jo. To je oštěp na policii. Tady je to napsaný, no. Policejní oštěp! Tak, a to, co tady mám pro vás teď, to jsem tady taky předevčírem čet, tak to přečtu taky vám. Je to teďka pár dní starý druhý prohlášení Occupy Praha. Už dost bylo zlodějů, kteří pod pláštíkem zastupitelské demokracie ženou zemi pod bičem volné ruky trhu cestou z pronevěry, korupce a rozkladu právního státu. Není vlastní našemu srdci absolutní vláda peněz všemu. Už dost bylo systematickému ničení životů, fyzického i psychického zdraví lidí, životního prostředí i kulturního dědictví průmyslovými odvětvími a jejich lobby ve jménu maximalizace zisku. Nehodláme se dál podílet na této frašce, která je výsměchem vyspělé společnosti a životu. Je 21. století a tak říkáme, už dost vazalství nad národním zájmům a ničení životů v jejich režii. Nejsme lidským zdrojem, nejsme robotické jednotky, jsme lidé. Lidé myslící, cítící bolest i lásku, jsou náležitost i soucit. Probudili jsme se a nehodláme zrovna znova polikat vaše prášky na spaní podávané na mediální lžičce. Deklarujeme a vymezujeme vlastní existenci ve společnosti. Neusínejte a berte se za svoje právo na důstojný život. Když se spravedlnost, nevymahatelnost práva, korupce, mafiánští politici, úplatní soudci a státní zástupci, lupiči posvěcení státem neboli soukromí exekutoři stanou normou,
Odpor se stane nejen povinností, ale i právem každého občana. Článek 23 Listiny základních práv a svobod zakládá právo na občanský odpor. Připojte se k nám v jednom z našich kempů nebo zakládejte vlastní akce občanského odporu a buďte svobodní, tak jak můžete a jak chcete. Díky vám. Takže já děkuju kolegovi z Occupy. Už ho taky zatkli. Takže já dám mikrofon dolů, teďka budeme asi muset sladit techniku. Moment. Borovik, narození nám tady, bacha, všechno nejlepší, a ještě vám všem taky bacha. Tak to jo. Bacha na to, no? Že
Jako, já se tady, pokaždý se tady bavím. Já nevím jak vy, ale já pokaždý, když jsem tady, se bavím, protože sem přijdou lidi, kteří se chtějí bavit. A to je krásný, takže další. Haló? Jo, je to slyšet, dneska budu slyšet. Takže lidi, situace prý je sice zlá, ale my vám oznamujeme, že není neřešitelná. A proto jsme to tak vyhodnotili s právníkama, udělali jsme takovou analýzu a našli jsme příčinu, proč jsme tam, kde jsme. To znamená, příčinou tady toho všeho srabu a marastu vám oznamujeme, že je kapitalismus. A to je vykořisťování člověka člověkem. A my jsme přišli na to, že aby jsme se toho zbavili, tak se musíme zbavit těch, kteří ten kapitalismus udržují u moci. A teď vám řeknu, no, prozradím vám tajemství, jsou to politické strany, ale všechny. Tak proto jsme se rozhodli s právníkama, že jim uděláme v tomto přítrž a že budeme chtít tady udělat občanskou společnost, jako si to udělali na Islandu a jako to tady má Zdeněk napsáno pod bodama skutečné demokracie. Jenže my to nazýváme jako filozofové přímá demokracie, to je forma vlády. Tak tu formu vlády chceme získat tím, že si uděláme novou občanskou ústavu, která už je na světě a stvořil jí hnutí za přímou demokracii, který tady 6.7. na upálení Jana Husa bude mít demonstraci o 10 ráno a všechny iniciativy, co tady chtějí mít občanskou společnost a ne kapitalistickou, tak tady budou. A to 6.7. tady oslavíme toho Husa. A když se nám to nepodaří a když neporazíme tuto vládu, tak si tady zvolíme Jana Žižku z Trocnova a pak hrnaně. To uviděj, jestli tady... Jestli tady v té vlasti, ještě se vás zeptám, čí je tato vlast? No vidíte, tak to je dobře. A kdo má mít vládu a moc v této vlasti? Lid! No vidíte. A víte, kde to je napsaný? Tak to je napsaný v Ústavě České republiky. Přímo takhle, jak jste to řekli, všechnu moc a vládu mají mít občané České republiky. A jelikož nám oni omezují, maří nebo ruší tyto ústavní demokratická práva a svobody, tak proto jsme obžalovali za to, a obžalovali jsme je za zločiny proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. A podali jsme toto oznámení na prezidenta Václava Klause, který má být stíhán za vlastizradu a kolaboraci s cizími. A důvodem je to, že rozděluje naši republiku. A dále naší zem, naší vlast a všechno bohatství velkou privatizací předal do rukou a do moci pár jedinců. Taky víte, o čem mluvím. Teď toho máte plnou televizi, plný noviny, jak se tam hádají, kdo co kde ukrad. Takže je obžalován on, ale s ním jsou obžalovány všechny vlády, které byly od ledna 1990, protože oni jsou na tom účastní a řekněte mi, proč oni už toho prezidenta neobžalovali za tu vlastizradu. No protože jim to vyhovovalo, protože ten způsob, co si tady oni udělali, co si normálně právně, jak se říká, zakonzervovali a věděli, že to, co vám vzali a co patří vám, až přijde doba, že to budete chtít naspátek, tak to už mají všechno, jak se říká, opracovaný. Dále jsme teda obžalovali všechny politické strany, ty jejich předsednictva a všichni, kdo tady to vlastně trpěli. Dále jsme obžalovali Českou národní banku a guvernéry, i ty, co tam hlídali ten náš zlatý poklad. Dále jsme tam obžalovali všechny vysoké státní úředníky a
policii a státní zástupce a soudy, protože vidíte, jak to v nich vypadá. Oni mají naši vlast chránit před tím, aby byla dodržována tato ústavní práva, a přitom oni nám je maří, oni nám nedovolují podle toho žít. Podívejte se, co se dělo na Okupaj, ústavní právo. Podívejte se, co se stalo Zdenkovi, když byl, měl petiční stánek před vládou. To jsou všechno normálně zločiny proti lidskosti. Takže abych to zkrátil, tamhle je stolek, který tam má čtvrtý odboj, a tam máme to oznámení o těch trestných činech napsaný. Podívejte se na to, u toho je podpisový arch, který je tam i s narozením, protože když někdo někoho chce žalovat za trestný čin, tak musí být starší 15 let, proto tam je to narození. A tam se dozvíte i, jaký opatření jsme navrhli nejvyššímu státnímu zástupci, když jsme mu to tam v Brně, a 26.4. to bylo. 26.4. už to tam mají. Takže ty obžaloby tam mají a dali jsme jim tam i řešení, aby všechny ty, co jsou tam napsané, vzal do vyšetřovací vazby za to, aby nemohli pokračovat v trestných činech, aby nemohli se domlouvat, aby nemohli likvidovat důkazy a aby nemohli uprchnout. A aby nás o tom neodkladně informoval státní zástupce i policie, protože na to, aby to tady někdo řešil, nepoužívejte násilí, vy občané. My jsme udělali oznámení, což nám z ústavy jako je naše povinnost. Ale další povinnost z té ústavy mají plnit policie, státní zástupci a soudy, aby ty, co jsme obžalovali, aby byli potrestáni tak, jak si zaslouží. A toto je naše jediná cesta a nenásilná, protože teďka násilí na nich budou páchat akorát policisté, státní zástupci a soudy. Protože ať nechtějí od občanů, aby jsme si tady dělali pořádek, když my si je za to platíme. A občan může jít do odporu podle ústavy a není tam napsáno, jaký způsob. Může použít i fyzický způsob, může použít i zbraně. Ale já vás upozorňuji, my jsme si to tady v tom našem státě uspořádali tak, že ty zbraně jsme zaplatili policii a armádě a oni přísahali na ústavu. A když nám někdo ty práva ústavní bude rušit, tak oni ty zbraně otočí proti tomu, kdo je ruší. A kdo je tam obžalovaný? Prezident, vlády, politické strany. Tak ty zbraně obrátíte proti ním, protože vy máte chránit občany. Já bych... máte to oznámení, u toho je normálně podpisový arch, tak ho podepisujte, protože ty podpisy posíláme nejvyššímu státnímu zástupci do Brna. A už jsme tam poslali podpisy i z 21.4., kdy tady byli odboráři a už nám dali mandát k tomu, aby jsme toto oznámení podali a začali to podepisovat. Takže nemusíte napříště tady stávat na ulici. Podepište to tam, až tam dostane 3 miliony podpisů, tak mu naskáče husí kůže jak pralinky. A měl by se střelit do hlavy. Páchat sebe. Teď si mě vhodil takovou myšlenku. Jo. Děkujem. Ohledně toho násilí. Já tady pořád slyším trestat, zavírat. Já nechci, aby se tady nějakým způsobem vyzývalo k násilí. Jako já si to nepřeju už z jednoho prostého důvodu, protože všechno, co na světě bylo uděláno krvavou cestou, nikdy to nemělo ten správný nádech. Nikdy to nebylo dotažený do konce. Tady se stalo v roce 89, že nám bylo něco řečeno. Bylo nám řečeno, že musíme jít s láskou, pravdou a tak dále. A za těch 23 let se to tak zdegradovalo. Tak zdegradovalo, že dneska, když řeknete, že jdete s láskou a se srdcem na dlani, tak vás urážej. Urážej vás ty, který tady rozkrádají, který tamhle vlastně kavárny, kam přijde jeden, dva lidi a pak se dozvíte, že měsíčně ta kavárna vydělává 10 milionů, protože je to jenom pračka peněz a tak dále.
to jsou všechny ty kavárny, které tady vidíte vůbec, pomalu dá se říct, po okolí, centrum a tak dále, protože já se na té ulici pohybuju 20 let, takže to vím. Takže ty kavárny, které jsou kolem Staroměstského náměstí, ty kavárny a vinárny, které jsou tady a tak dále, to jsou pračky peněz. Celá Pařížská ulice je pračka peněz. Protože v Číně si necháte ušít kabelku za 1000 korun, napíšete na to nějakou zkomoleninu italskou a oni vám řeknou, že ta kabelka stojí 30. Jo? A pak si ji můžete vzít na leasing a můžete si ji pronajmout za 2000 měsíčně a takovýhle ty věci. Prodávají vám tady šmuky, které se jmenují Cartier a řeknou, že ten jeden šmuk stojí 3 paneláky. Jo? Nebo že to je šmuk, který stojí 20-30 milionů a že si za to můžete vyvízt a koupit cokoliv, kamkoliv. A dokonce si představte, že diamanty nepodlíhají clu, ty můžete vozit kdykoliv, kamkoliv, to je pračka peněz jako blázen. A lidi to tady pořád nejsou schopní pochopit. Tady se čistí peníze přes takovýhle firmy a já odmítám to, aby jsme honili politiky. Já odmítám to, protože ty politiky stejně chytnete, jako největší potrestání politika, který vám tady vládne, je moc. Když ho zbavíte moci, toho politika, když zbavíte moci, tak je potrestaný. Je maximálně potrestaný, protože ho zbavíte moci. Umím si představit, že Václav Klaus dostane doživotní veřejně prospěšný práce. To si dokážu představit. Jsem pro, aby Václav Klaus dostal doživotní veřejně prospěšný práce, zametání chodníků, roubování ovocných stromů, po silnici, podél silnice. To si přeju. Nepřeju si, aby byl zavíraný, ale přeju si, aby nám byl k užitku. A přeju si, aby každý 3 roky předstoupil před Českou televizi do studia a přímým přenosu řekl, co mu ty 3 roky veřejně prospěšných prací dali. Kam se dostal v myšlení. A když přizná, uzná a pochopí, tak bych mu zbytek trestu klidně odpustil. Protože největší trest, který můžete tomuhle tomu člověku dát a mnoha dalším, to můžete mluvit o Nečasech, o Sobotkách, o všech těchto, o Rockefellerech, o Rothschildech, o všech těchto lidech můžete začít mluvit, protože když o nich začnete mluvit, tak ono se to k ním dostane, to slovo. Protože ta myšlenka, že chcete Rockefellery, Rothschildy a všechny tyhle ty papaláše, který mají každý ráno bohatší než králové, protože oni žijou nad lidi, oni jsou nad lidi. Oni k tomu dneska nutějí i soudce. Soudce je nad člověk. Soudce během 25 minut rozhodne o vašem životě a vůbec ho nezajímáte. Nic. Jste pro něj povl, který ho tam ruší, jste pro něj kriminální. Protože jich zná tolik. Protože přijde do styku s tolika lidma, který kradou, lžou a tak dále, tak jste pro něj už dopředu, notabene ještě když jste taxikář s límečkem a takový ty keci. Jo, takže já nechci trestat, já nechci žádný hon na čarodejnice a mluvím za celý vedení, myslím, skutečné demokracie, protože skutečná demokracie není násilí. Protože tam, jak to říkal jeden, oni mu říkají učitel národů a já mám jednoho takového učitele ku pomoci, takže kam přijde světlo, a přijdete do sklepa, kamkoliv, kde je tma. A v momentě, kdy tam zapálíte sirku, svíčku, to světlo odchází bez boje. Oni s náma nebudou mít šanci bojovat. Nebudou mít šanci. Protože my jsme teďko rozjeli a teďko tady rozjíždíme akci, která připoutá a pozve lidi na 17., 18. a 19. listopadu sem na Václava. Vy se teďko rozejdete. My se tady sejdeme každý poslední čtvrtek v měsíci. Na tyhle ty 2-3 hodiny. Možná se půjdeme projít před úřad vlády, možná ne. To záleží na vás. Jo? Je to naplánovaný, že se můžeme jít pěšky podívat k úřadu vlády. Můžeme si udělat procházku centrem města. Kdo chce, může, kdo nechce, nemusí. Jako, nemusíme tam jít. Můžeme tady mluvit klidně dál. Ale já vám chci ukázat jednu věc. Tohle je starý letáček skutečné demokracie, který upoutával na 3. a 24. května. A představte si, co se stalo. Koukám na Facebooku a skupina Hlinsko, vesnice, městečko Hlinsko, si to vzalo za svý. A místo Praha tam napsalo Hlinsko
místo 24. tam napsali 28. září. To znamená, Hlinsko se nám přihlásilo už dopředu, že 28. září v Hlinsku na náměstí dělají akci, která je stejná, jako je naše. To znamená, nejsme jenom v Praze. Připojují se další. A to je to, že nebudeme se doprošovat. Ty lidi to musí cítit a musí si to vzít za svý. Já tady slyším na každém rohu, na každém kroku. Spojovat. Musíme se spojit. A já říkám jednu věc, pánové. Uvědomte si, kdo mluví o tom spojování. Ve finále zjistíte, že ten člověk sedí v proautu a že je to jeden z dalších proautáků. A pojďte se spojit a pojďte zase. A stejně ty politické strany tam necháme dál, že jo? Necháme je tam dál sedět. Ty předčasné volby a hurá, demise. A ty předčasné volby, které vůbec nic nevyřeší. Vůbec. Předčasné volby je podvod. Stejně tak, jako přímá volba prezidenta. Já jsem poslouchal a dokonce jsem dostal otázku, koho bych chtěl za prezidenta této země. A já jsem řekl a odpověděl jsem to i na Facebooku, že vím o člověku morálním, který by tu kandidaturu v životě nevzdal, teda nevznes. Nestal by se kandidátem. Protože ten morální člověk nekandiduje. Ten je volen. A ta morálka se musí projevit v tom, že tak je chápaný v těch lidech. Ne, že tady řeknu, volte mě, já jsem dobrý, fakt, jako kecám tady už hodně dlouho, jo, a tak dále, pojďte, volte mě. Ne, to nejde. Tyhle ty lidi, kteří se tam cpou, kteří vás tady budou různě, cokoliv, já nevím, přesvědčovat, záleží na vás, jestli těmi lidmi budete osloveni a jestli jim budete věřit. Můžu tady skákat po hlavě a stejně mi nebudete věřit a může sem přijít člověk, který jako tady zapláče a jemu uvěříte, já nevím, já to nesoudím, já nemám právo to soudit. Rozdávej párky! Nemám na to, abych rozdával párky, sám jsem teďko dostal tady kafe a tak jo, a když mi někdo dá cigáro, tak si ji zakouřím. Neberu patky. Nedáš víc! Strála bude stát a to je docela dobře. Bude čerstvý vzduch, to je dobrý pro zelený, takže bude čistý vzduch. A poprvé v dějinách, já si to ještě nepamatuju, protože já když jsem byl malej, tak tady ty tramvaje jezdily okolo a ta budova byla vždycky tak nějak, jakoby, bych řekl, možná očleněná. Je možná čas, aby se to Národní muzeum, který nese číslo 68, aby se na 3 dny stalo součástí Václavského náměstí. My jsme na to přišli s Milošem náhodou a oni náhody neexistují, že jo, Miloši. Takže my, když jsme v loni chtěli udělat pochod k České televizi 17. listopadu, tak se nám vozoval magistrát, že zase si to tady ten Václavák někdo pronajmul dřív než my, jo. Ty jsou náhody teda. Jo. A zrovna jako, nezlobte se, ale vy tady nemůžete, on to má pro aut, jo. Tak jsme řekli, dobře, tak budeme jednat pro autem a tak dále. Mluvili jsme i o Unii bezpečnostních složek, jednali jsme i s Unii bezpečnostních složek, která tenkrát řekla, že pro autu nevěří a že s pro autem do ničeho nejdou a že 3000 svých jakoby členů nedají do područí pro autu, který nemá myšlenky a nemá nic. Rok a půl, nebo respektive od toho listopadu 2011, se snažím navázat kontakt s člověkem, který je předsedou, myslím, že to je Zdeněk Buřič, takže se Zdeňkem Buřičem se snažím nějakým způsobem se kontaktovat a ukázat mu myšlenky, že je máme, jo? Že máme manifestace, že děláme ne demonstrace, ale že děláme manifestace, které mají myšlenku, mají plán, mají všechno, mají ducha a tak dále, všechno, co postrádal u toho pro autu. No a teď si, a je nezvěstný. Jo? Takže na základě toho, že my jsme neměli odkud víc z toho Václaváku, protože nahlášený pochod České televizi, že jo, a tak dále, a teď nemáte odkud. To je Václavský náměstí obsazený, dole to bylo obsazený, myslím, že tam byla skupina, Vyměňte politiky. Jo, tam byly Vyměňte politiky, jo, to je TOP 09 jen tak mezi náma. Já jsem si říkal,
Karel Kryl byl nepochopený. Já nemám rád, jako vždycky, když něco řeknu a on pak řekne, je ty vole, hele, on si hraje na Kryla, jo, ne. Ale Karlu Krylovi v 89. málo kdo rozuměl. Karel Kryl tady mluvil o tom, že se stane to, co se stalo. Mluvil o tom před 20 lety, před 23 lety. Mluvil, zpíval o tom, věděl, jak to v tom Německu a jak to tam všude v tom světě, jak to tam chodí, a on nám to sem přines a on nám to tady dal a my jsme s tím neuměli vůbec naložit. A není náhodou, že jsem se potkal s panem Dubčekem v roce 90, když mi sebral diskotéku, protože jsem tam dělal vyhazovače na diskotéce a tak dále. Takže já poznávám takový zvláštní a dobrý lidi. A oni mi vždycky něco v té hlavě nechají a mě to po 10, po 15 letech najednou řekne, Ježíšmarja, ty říkali, jako tohle on říkal. A dneska to tady je znovu, pánové. Jako lidi, uvědomte si jednu věc, že tenkrát stačilo komunistický straně a těm, co tam všichni seděli, tak jim stačilo jedna charta 7,7, kde bylo 7,7 slušných lidí. Všechno ostatní byly fízlové, estebáci a tak dále. A k tomu si postavili občanský fórum. A to občanský fórum sloužilo jako trichtýř, jo? To znamená, do toho běžel červený. A vyběh odtamtud růžovej, modrej, zelenej, žlutej a tak dále. A byli všichni čistí, jo. A dneska oni už mají připravených, a teď nelžu slovem, já vím zhruba o takových 10 alternativách, které jsou natvrdo propojený s komunistickou stranou, se socanama, jsou napojený přes Greenpeace, přes Hnutí Duha. No já bych vám toho vyjmenoval, že byste se tady normálně zoufalstvím chytli za srdce a řekli jste si, tak co my budeme dělat? Já vám řeknu, co budeme dělat. My lidi si tady o tom rozhodneme sami. To znamená, my lidi, vy, každý občan této země, budete mít právo podle volebního systému si rozhodnout, kterýho člověka tam budete chtít. V momentě, kdy se tohleto uskuteční, tenhle ten bod jedna, to znamená, v momentě, kdy se vám podaří, nebo nám všem tady, když se podaří zbavit politické strany moci a vyberete tam lidi, kteří bydlejí vedle vás, který znáte 20 let, 30 let, a tyhle ty lidi zvolej ze svýho středu zase toho lepšího a toho moudrýho, tak se dopídíme k tomu, že se to, co tady je, se stane. Já vím, pojď dál, pojď. Budeme mluvit o moci. Já jenom ještě se omlouvám, já jenom do toho řeknu jednu důležitou věc tady. Je iniciativa, která by měla asi vyjádřit podporu panu Pospíšilovi. Takže přesunula se na náměstí Míru. Já bych ještě něco řekl, Miloši. Jo, já hnedka ti dám slovo, no. Já jenom, že se přesunul na náměstí Míru, takže kdo sem zavítal a chce podpořit opravdu spravedlnost, tak je tady zůstane, protože tam jde podporovat jenom jednu mafiánskou loutku, která možná na základě hádek mezi mafiánama dostává podporu od lidí. Takže já říkám jednu věc, nikdo dneska, kdo je v politice a vůbec vrcholový politice, není čistý. Protože to, že se děje odvolání takovýmto způsobem, tak nám to jenom ukazuje, že ty mafiánské hrátky uvnitř politických stran a celého toho systému jsou na ostří nože. Takže oni mají možnost rozkrást tuto zemi a samozřejmě se perou o to, kdo z nich rozkrade větší sousto. Takže jenom o to jde, o nás nejde vůbec. O to, jestli tam bude Pospíšil nebo někdo jiný. Média lžou, takže z těch si úsudek udělat nemůžem. Já jsem dneska slyšel, že pan Pospíšil údajně se má probudit kauza, který je zakomponován, kde se prodal nějaký církevní majetek majiteli. Údajně ta kauza vyjde najevo, takže než by měl odejít kvůli této kauze Podrobilovi a dalších, takže radši odejde jakoby neschopný manažer. A je velice směšný, že ho chtějí odvolat kvůli tomu, že nedodržel rozpočet o miliardu. Vážení, na fakultě Pardubicích, já jsem dal trestní oznámení a shodou okolností je to směšný, právě pan Liška v tu dobu byl ministrem školství, když fakulta Pardubice, prováděná metrostavem, byla předražená dle podezření o 600 milionů. Takže nějaká směšná miliarda, když tady má být vykachličkovaný tunel Blanka, je naprosto
naprosto trapný artikl a můžou ho akceptovat pouze lidi, kteří se o to vůbec nezajímají. O celou tu politiku a celý finanční dění v naší zemi. Je to k smíchu, takže já říkám Nečasoj, že je to naprostý hlupák a to, že odvolá Pospíšila, nám vůbec nevadí. Nicméně, kdo chce jít podpořit Pospíšila, může jít. Já ještě chci říct jednu věc. Co se týče práva v této zemi, tak žádný neexistuje. Tady existují jenom peníze a napojení na systém a ten, kdo je mimo, ten prostě žádný právo nemá. Takže to je asi k panu Pospíšilovi a k tomu a já předávám tadyhle kolegovi slovo. Dobrý podvečer, já se jmenuji Luděk Toman a dovolím si říct vám pár slov, které mě napadly. A jednak bych chtěl říct, že samozřejmě souhlasím s tím, co říká Zdeněk. V listopadu 89 byl podvod. Ty, co se dostali k moci, to byly politické prostitutky. A nejhorší je, když prostě jsme měli u moci komunisty, kteří nadávali na komunisty. To byl třeba Vláďa Dlouhý, že? Nejpopulárnější politik. Všichni lidi, kteří nám tady dělali privatizaci, kde národní majetek českého národa byl rozkraden a vyprodán, byli bývalí komunisti. Ty nejtvrdší kapitalistický zákony tady dělali bývalí komunisty. Tohle musíme klást jako otázku tomuhle režimu. Na tomhle jste začínali. Tahle špína to tady dělala, tu vaší demokracii. Ten váš kapitalismus. Ale chci říct ještě jednu věc. Já si myslím, že bychom neměli mít iluze o nějaký demokracii. Ono je to vlastně jedno. Ani tady není demokracie. A já si myslím, víte co, já si myslím, že dokonce mě by nevadilo, kdyby vládla menšina. Kdyby to byla menšina spravedlivá, ušlechtilá. Já jsem spočítal jen tak cvičně, jak by vypadalo, kdyby skutečně jsme všichni, třeba 10 milionů lidí, seděli na nějakém zasedání a jednali. Kdyby každý měl 3 minuty a 3 otázky, mě vyšlo asi 60 tisíc let, že by trvalo jedno kolo. Zamyslete se nad tím, jestli vlastně, kdo z vás je ochoten obětovat život politice. Málo kdo, já třeba ne. Já si radši přečtu dobrou detektivku, jdu se dívat večer na hvězdy a tak dále, a tak dále. Život je krásný. Chci tím říct jenom tohle, že my bychom se především měli snažit, aby tu moc v tomhle státě měla nějaká menšina, která by usilovala o spravedlnost a která by byla empatická s tou většinou. To, že je někdo menšina nebo jednotlivec, neznamená, že je to darebák. A to, že něco o něčem rozhodne většina, neznamená, že to není svinstvo. Tato vládní konstelace je na základě většiny. Pravda, 50% lidí nehlasovalo, všechny média lžou, nebyly to férové volby, byl to podvod, ale přesto ta většina tomu dala, tomu svinstvu hlasy. Pro mě tahle většina nemá žádnou cenu. To jsou lidi, kteří možná jsou to takoví darebáci, nebo jsou to takoví pitomci, kteří volí TOP 09, nebo ODS, nevím. Ale opravdu vám řeknu, já se téhle většině nehodlám podřídit. A budu usilovat o to, aby moc téhle zemi měla menšina nebo jednotlivec, mně to je úplně jedno, který bude mít smysl pro spravedlnost. A to bychom si měli vytknout za cíl. Neměli bychom chtít, aby tady bylo 10 milionů lidí, to je úplně jedno. Když tady bude 10 tisíc lidí a i 100 tisíc lidí, když tady bylo 100 tisíc lidí, co se změnilo? Vůbec nic. Ty lidi se rozešli. Ty vůdce si tam řekli ty svý projevy. Trošku to připomínalo předvolební projev sociální demokracie, to se připravte, to zase nastoupí a budou kritizovat a budou říkat, jak ta ODSka je špatná. A přitom oni tam stejně kradou jako ta ODSka. Pan Hulínský sedí v dozorčích radách, pobírá 500 tisíc měsíčně, jenom si tam jde jednou za 14 dní sednout. A tyhle darebáci nám přijdou před volbama dělat kampaň a budou říkat, že obhajují sociální spravedlnost. Čili je to všechno podvod. Ta většina se dá zmanipulovat. Ta většina nemá smysl. Smysl má spravedlnost. A usilujme o to,
abychom vytvořili tu menšinu, nebo podpořili, nebo nalezli, nebo jednotlivce. Neusilujeme o to, aby o něčem hlasovala většina. To je úplně jedno. Já nevím, jak bude nějaký tamhle pán, který jde na Václaváku hlasovat. Třeba je to genius, třeba je to pitomec. Čili usilujeme o tu spravedlnost. Formulujeme některé základní body, co chceme. Chceme likvidaci exekutorů, lichvářů. Chceme, aby tady nemohlo být soukromý vlastnictví bytů a domů, protože víte, že se to využívá, takže je popíráno základní právo člověka na bydlení a tak dále. Formulujme si ty základní věci a ty prosazujme. Vytvářejme moc. Sílu. To neznamená násilí, ale sílu. Psychologickou, morální sílu. Já vám chci poradit, když tady spolu stojíte, berte si na sebe adresy, vytvářejte skupinky, které se vzájemně propojí. My, když se tu sejdeme jednou za čas, jenom si něco zakřičíme, tak to nikam nevede. Kluci z Occupy udělali takový krásný model, že jo, někde dokonce spolu žijou. Nejenom tam mají kontakty, ale přímo žijou na Klárově, to je úžasný, ale ne každý si to může dovolit. Boži, už máme taky tu deklaraci. Já vím, já musím chodit do práce, že jo, a pak platím nějaký ty nájmy, tohle, tak tam nemůžu žít, taky bych tam docela rád žil s nima. Tak když tam nemůžeme žít v těch stanech, tak si berme kontakty na sebe, že my musíme vytvořit homogenní skupinu, která porazí tady tu zločinnou vládu. To se neudělá samo. To nikdo neudělá za nás, to musíme udělat my. Rukama, myšlenkama, jazykem, někam přijít, něco udělat. Když to neuděláme, jak to nebude. Takže já věřím, že to bude, že to uděláme a že to nakonec vyhrajeme. Děkuju. Takže já bych poděkoval kolegovi bojovníkovi, kterýho jsem potkal stejně jako Zdenka Bonarta, prostě náhodou. V jednom sklepě, kde oponoval některým lidem, kteří chtěli jít neustále tím samým směrem, že budeme vytvářet alternativy k politickým stranám a to nikam nevedlo. Takže já mu děkuju za jeho příspěvek a myslím si jednu věc, to je taková myšlenka, že spojit se všichni můžeme, ale v myšlenku toho, a možná i to bude navazovat na to, co říkal, že pokud se změní volební zákon a budou voleni v první linii lidé morální, já jsem byl na tom setkání, na tom Kopičáku, a to chci doplnit, tam se ty lidi bavili a během chvíle, během půl hodiny, protože ti lidé, kteří se mě ptají, pokud budou v prvním kole zvoleni lidé morální, v místě známí, tak jak budou volit toho dalšího člověka, jak ho poznají, jak ho odhadnou? Podívejte se, ten člověk samozřejmě se může přetvařovat v druhém kole a lhát, ale není předpoklad, že by ho někdo zvolil v prvním kole jako šmejda, který je podvodníkem, a zvolej ho. Prostě tam už začíná být velký rozpor. I kdyby to bylo 50-50. Pokud postoupí do druhého kola a bude opět předvádět hru, že chce bojovat za občany, tak si musíme uvědomit, že v té demokracii, kterou chceme, bude on hledat odborníky, aby mu pomohli vytvořit řešení, který má smysl z hlediska hodnot. To znamená z hlediska hodnot pro společnost, ne pro něj. A pokud bude pracovat pro sebe, tak ho může kdokoliv, kdo ho volil, odvolat. A v tom druhém kole, já jsem během pár minut jsem odhadnul lidi, jaký jsou uvnitř. A věděl bych velice rychle, kolik z těch 20 lidí můžu vybrat. Samozřejmě, že někteří z nich byli profesně a životem poměrně velice zkušený, zkušenější než já, měli přehled o státních institucích, o dalších věcech, které já nemám. Já můžu mluvit do stavebnictví a do podnikatelského prostředí, který znám, protože vím, že je v tom neskutečný bordel a že to likviduje lidi a celou ekonomiku státu. Takže do toho můžu mluvit já, ale vím, že tam jsou lidi, kteří mají ještě větší přehled, a vím, že s těma lidma kdykoliv, kam by se kamkoliv dostali, tak s nima můžu mluvit. Kdežto, když dneska jdu na ministerstvo a donesu jim projekt, který řeší korupci a nezaměstnanost, tak mi řeknou, že korupci řeší ministerstvo vnitra a nezaměstnanost ministerstvo práce sociálních věcí. Takže já jim říkám, tak se vážené ministerstva sejděte a já vám to odprezentuju najednou, ať nemusím lítat po všech ministerstvech. Jenže oni to neudělají, protože oni nemají zájem.
oni vás pošlou z jednoho ministerstva do druhého a pak nakonec řeknou, že prostě to tak není, jak vy si myslíte, a naschledanou, mějte se hezky. Neexistuje na to žádný právní, jak bych to řekl, žádný právní nárok občana, aby oni museli odpovědět v rámci určitých regulí. Prostě tady neexistuje kontakt mezi občanem a systémem řízení a správou země. To je totálně chaotický. Já teďka teda nevím, Zdendo, co teda se teďka bude dít dál, tak povídej. Jsou tady návrhy, které říkají, že bychom se mohli jít podívat na to náměstí Míru. Já říkám, že odsud je to na náměstí Míru tak půl hodiny, tři čtvrtě hodiny cesta. A nedostaneme se tam autama, nebo jako my bychom se tam možná autama dostali, ale policie nám vznese oznámení o přestupku, protože jsme vybočili z trasy, kterou máme nahlášenou, to je jedna věc. Pak je tady to, že tady můžeme... Pojďme k úřadu vlády! Tam už nikdo není už. Že tady můžeme mluvit, anebo že bychom se sešli a šli bychom k tomu úřadu vlády. Jako, anebo se tady můžeme, já nevím, dál bavit, jako. Záleží na vás lidech, já svým způsobem tady vlastně... A my jsme mohli nabudit další lidi na to Mírák a získat je. No, jako dostaneme se tam na to Mírák. Auto nech tady. Lidi, ještě. Protože pálou stojí závodu. Jo, a tam je dostaneme. Tak budeme hlasovat, jo? Můžeme hlasovat. Žádná demokracie, lidi. Žádný hlasování nebude. Ne, já taky teda nevím. My jsme jim teda chtěli před úřad vlády obtáhnout na zeď, ne, ale já vím, na zem, nápis osvobození, aby věděli, že jsme tam byli, aby až pojede ráno Kalousek do práce, aby viděl a říkal, zase tady byli, hučeli. Jo, takže já nevím, jestli tam dolů, já vám řeknu jednu pravdu. Já se bojím toho, že na tom náměstí nebudou lidi, kteří by s náma nějak rezonovali, protože... Ale jestli tam bude aspoň jeden, tak to stojí za to. Já vím, no. A to možná tady po té cestě bude taky, no. No, já těm lidem neberu jejich svobodu myšlení, ale problém je v tom, že jestli do dneška neprohlídli, že Pospíšil je ta samá loutka jako ty ostatní, akorát, že se perou mezi sebou, tak ty lidi prostě ještě spějí, ale já prostě nechci jim nějak nadávat a ubírat jim jejich svobodu. A máme šanci je probudit. Máme šanci je probudit, no, je to tak, no, máme, no. Tak zde domluv. Dobře, takže, když se vás teďko zeptám, kdo chce zůstat tady? Přihlaste se. Dobře, moment. Kdo je pro, aby jsme šli na náměstí Míru? Já nemůžu hlasovat. Já musím být nestranný. A kdo je pro, aby jsme se vydali pochodem před úřad vlády? Takže, já to vidím z vešky, jako ten nad náma vyhrá úřad vlády, no, je to tak, no. Co tam budu dělat, když nebudu úřadu? Já bych byl taky pro, ale jako i tam, ale neřešil bych to, protože to bude komplikovaný pro lidi, no. Tak tam zajdeš sám? Zajdu tam sám. Zajdi tam a pozdravuje tam. Děkuju. Tady je problém o tom, že my máme už teďko dopředu máme problémy vlastně s vytýčenou trasou, protože ouha, najednou se tam zjevily sloupky, najednou se tam nesmí tím autem projet a tak dále, jo, takže my jsme to s policií řešili tak, že jsme vlastně za dohledu policie odbočili autama a lidi prošli, že jo, a my jsme odbočili autama přes příkopy doleva, ulicí Rytířskou a pak ulicí Železnou, Staroměstské náměstí, Pařížská. A předpokládám, že tuhle tu trasu zvolíme teda znovu. A
Já jsem tam minule, když jsme tam byli a tancovalo se tam až si do 10 do večera, protože pak už by to bylo rušení nočního klidu, tak jsem tam na tu zeď napsal osvobození. A bylo to tam napsané i na kolejích a tak dále, a pak mi bylo řečeno, že jsem vlastně spáchal trestný čin, protože jsem způsobil škodu na majetku, na cizí majetku. Nehraje roli výše, jako výše škody, protože něco bylo přestupkem a dneska je to všechno trestný čin. Takže víme, že můžeme napsat před úřadem vlády na zem, to znamená na ten asfalt nebo na ty koleje, protože tam se může, jo. To, jako, to neničíte majetek, to je nás všech. Takže kdo bude pak chtít, tak si tam bude moct napsat jedno písmeno, nebo půl písmena, nebo žádný písmeno, záleží na každém. A necháme tam vzkaz, že jsme tady byli. A já budu rád, když o tom, co jste tady zažili, jakou atmosféru jste tady načerpali, když o tom budete říkat u vás doma, a budeme to směřovat k tomu 17., 18. a 19. listopadu, kdy doufám, že ty lidi nepřijdou sem jako ovce. To znamená, my nemůžeme nikomu zaplatit autobus z Brna do Prahy, nebo vlak, my nemůžeme vypravit vlak, my na to nemáme peníze. To znamená, my čekáme od lidí to, že se postaví tím, že si 3-4 měsíce budou šetřit po stovce, aby se dostali 17., 18., 19. do Prahy. Já věřím tomu, že každý člověk, který sem přijede z Brna nebo od někud jinud, si tady najde ubytování u kamaráda, u kohokoliv, protože to je ta podstata. Ta síla těch lidí bude, když tady zůstanou stát. Já každému říkám, víte, v naší časové spirále my máme, vemte si to tak, že čas běží v časových spirálách. Když vemu, že u nás se začínalo rokem 89 a dneska je tady rok 2012, takže my jsme oběhli časovou spirálu 23 let, tak v ten samý okamžik na té samé vlně časový v roce 63 se v Americe docílilo toho, že se Rockefellerové a Rothschildové, to znamená finanční systém, poprvé chopil moci tím, že zastřelili svého prezidenta a americká národní banka mohla tisknout peníze nad majetek Spojených států amerických. To znamená, tam se poprvé peníze chopily moci. U nás to bylo v roce 89, u nich to bylo 63, u nich to trvalo 40 let, u nás to trvalo 23 let. Výsledek ve Spojených státech je jasný. Mají tam dvě politické strany. To znamená, každý volební období mlátí ten lid jedna strana politická, další období ho mlátí ta druhá politická. Dneska se nám tady snaží všichni vetřít to, že vlastně je tady pravice, ta je ta pro ty biznismeny, pro ty bohatý a tak dále, a pro ty chudý je tady ta levice. Je to špatně, je to omyl. Oni jedou na sebe, oni jedou pro sebe. Takže my jsme si to prožili za 23 let. Za 23 let ví babička, ví to můj táta, ví to můj brácha, ví to i můj syn, ví to přítelkyně, ví to každý, kdo tady dneska stojí, že podvod 17. listopadu je potřeba ho dokončit. A já říkám jednu věc, sametová revoluce se musí dokončit sametově. Nesmíme mlátit lidi, nesmíme páchat zlo a nesmíme páchat násilí a nic z toho. To znamená, já věřím tomu, že si sem s písničkou, že se tady s písničkou, s úsměvem potkáme poslední čtvrtek příštího měsíce, myslím, že to je 26. Jo. A že už tady vám dneska, že už vám představím nejenom, že tady je Hlinsko, ale že je tady další, jako, že jsou tady další skupiny, jako je třeba Český ráj, nebo jako je skupina, myslím, Honza Korál, tady je taky stojí a tak dále. Takže těch lidí a těch skupin, jako nejsme sami, kteří mají ten samý pohled na věc. A já bych opravdu teda vyzval k tomu, že vezmeme tu naši velkou vlajku, když tak dáme ji nějak do čela nebo nějak a můžeme vyrazit, no. Kdo nemůže, koho bolej nohy, kdo je starší, tak může do taxiku, no. Já vás vezu, jo. Tak
taky musím žít, ne? Tak jako, takže tady jedno. A s úsměvem a v pohodě pojďme si před ten úřad vlády a tam si, já si tam namaluju stejně to jedno písmeno, i kdyby mě zastřelili, jako mě to je jedno. Takže pojďme. Jo?